Pět lidí jsem slyšel. Pět lidí, jo. Mě svítí do očí, ale mám takový pocit, že je to minimálně víc než 10 lidí. Takže ještě jednou. A ať mi prasknou bubínky, dámy a pánové. Raz, dva, tři. Tak tudy cesta vede. Pro vás i pro nás, protože začínáme zpívat v jeden celek. A naposledy do třetice všeho dobrého. Raz, dva, tři. Jo, jsme vaši a vy jste naši a dneska vidím to na dobrý večírek. Další pecka. V lednu, myslím to taky bylo, jsme zvítězili na Czech parádě s touto skladbou. A pro vás, že už víte, kdo pro vás teď hraje, takže pro vás věřím. Yeah.
Děkujeme, přátelé. A teď, když už jsme